Ahoj, taky chodíte rádi na živou muziku? Nebojíte se sem tam objevit kapelu, kterou ještě neznáte? Nebo nestíháte, nebo se vám nechce sledovat programy všech těch míst, kde se v Praze hraje dobrá muzika? Nevadí, jsem tu já, Aleš, a každý týden sleduju programy už více než 60 hudebních klubů a hudebních hospod a vybírám pro sebe a hlavně pro vás ty nejzajímavější, nejoriginálnější a prostě nejlepší koncerty v Praze a v nejbližším okolí. Je tady další pankulturní přehled a ten další týden je narvaný muzikou. V pondělí 4. března v Balbínce hraje Vladimír Merta, v klubu Kamína Boat vystoupí kapely Portrait a Professional Deformation. Professional Deformation je vlastně takový akustický rock, dost říznutý bluegrassem a hrajou tam sami špičkoví a skvěle vyhraný muzikanti. Jakub Racek, Radek Vaňkát, Karel Vaska, Jaromír Jahoda a Zdeněk Jahoda. V úterý 5. března můžete jít buď to do holešovického crossklubu na 3 rockový alternativ rockový kapely Year of Pluto, Ines a Yelling Orangutans. A nebo můžete jít do divadla na Maninách, kde hraje Lenka Dusilová solo. Kdo jste ještě neviděl solovou Dusilku, vřele doporučuju. Ve středu 6. března na Slamníku hrajou bluesový, bluesrockový Blue Job Band. A v jazzdoku Bára Basiková. To nejzajímavější ale asi proběhne v Novoměstské radnici, kde vystoupí hlas kontrabas oktet. To jsou 4 kontrabasy a 4 ženský vokály. Přiznám se, že žádnou jinou kapelu v tomhle nástrojovém a vokálním obsazení neznám. Slyšel jsem pár věcí a myslím si, že to potěší ucho každého náročnějšího posluchače. Na kontrabasy obvykle hrají Petr Tichý, Robert Balcár, Ondřej Steinocher a Petr Mikeš a 4 senzační zpěvačky Rydina Ahmedová, Alice Bauer, Mirka Novák a Markéta Zdeňková. Se čtvrtkem 7. března mám trochu problém. Chtěl jsem vybrat 2-3 nejzajímavější koncerty a nemůžu se rozhodnout. Čtvrtek je tak narvaný muzikou, že ať dělám, co dělám, pořád mi těch koncertů, kam bych vás rád pozval, zůstalo 10. V holešovickém crossklubu metal, crustpunk, kapely Chaotic End a Slavery. V Kamíně Boat Dr. Triceratops, metalcore, crossover a DVTK, nebo chcete-li WTK, protože zpívají česky a anglicky, tak já vlastně nevím, crossover. Kasárna Karlín, tam vystoupí 3 kapely Triohenia, Maoma a Rusty Cowboys. Ty mi přijdou asi nejzábavnější, neumím to vůbec stylově, žánrově zařadit. Poznám, že jsou to vyštudovaní a skvělí hráči. Baví mě, jak jsou spolu sehraný a jak to mezi nima funguje. Doporučuju, abyste si je našli a něco si od nich poslechli. V klubovně v Dejvicích vystoupí Jan Váňa a skupina Divnotaj. Divnotaj hraje takový intimnější písničky, podmanivý, který ale doplňuje dost divokýma pasážema, takže to někdo může označit jako romantický grunge. Já je ještě naživo neviděl, ale vím, že je to projekt Dalibora Hrubeše a na trombón hraje Štěpán Janoušek, na kontrabas Miloš Klápště a na bicí Michal Daněk. V Malostranské besedě Olin Nejeschleba a Malý Bobr, podsta Petru Zkoumalovi. A v klubu Modrá Vopice zahrajou Voodoo Garden, takový psychedelic stoner rock a Lira del Bacano, psychedelický space rock z italského Říma. V Rock Café ve čtvrtek zahraje dnes už legendární a senzační alternativní kapela První hoře. Do Roxy přijede DJ Shadow a teď v neděli večer to ještě vypadá, že není vyprodáno. U Malého Glena zahrají Petr Kalfus Trio a Urafa, OTK a Red Torch. O OTK už jsem tady několikrát mluvil. Nicméně s klubem Urafa mám takový malilinkatý problém. Kdykoliv se dozvím, že se tam hraje nějaká zajímavá muzika, je to pozdě. Už to bylo. Předevčírem, minulej týden a podobně. Zkoušel jsem hledat oficiální webovky nebo v oficiální facebookovou stránku a nenašel jsem je.
Pokud víte, kde správně hlídat informace o programu v klubu Urafa, dejte mi to prosím vědět, třeba dolů do komentářů, nebo mi klidně zavolejte nebo pošlete zprávu. Děkuju. Upřímně si nevzpomínám, že bychom tady někdy ve čtvrtek měli 10 koncertů. Pojďme do pátku. 8. března. Kampus Hybernská a dvě dost zajímavé party. Marjory a Good Times Only. V Music klubu Jižák taky dvě party. Porta Inferi a Forest Jump. Obojí poctivej, dobře odvedený metloš. V Music baru Futurum tři punkový či punkrockový kapely. Nešfaleš, The Fialky a Totální nasazení. A další dobrý metloš si můžete užít v kafi na půl cesty, kde hrajou tři kapely. Azonaga, hardcore punk, kapela druhá, hardcore metal punk a Unsolved Case, hardcore. Sobota 9. března. Zajímavá akce, kasárna Karlín a tři party. Z Berlína přijede heavy psycho trio Več a dále vystoupí dvě plzeňský party, Blue Chesterfield a Ida the Young. Žánrově to úplně zařadit neumím, ťukněte si někde na YouTube a spol, najděte si to. Več mě dost baví, syrovej, mohutnej zvuk, trochu oldschoolovej a přitom to nějak jako funguje docela moderně. Ale ona celá ta sobota je vlastně dost o mohutným a syrovým zvuku. Futurum Music Club, Krucipisk a Hejtman, Kamína Boat, Na vlnách metalu, tři kapely, Fobia Žurnál, Metal Alternative, Object, Progressive Metal a Meredith, Melodický metal. A na další dobrý metloš můžete jít v sobotu do Modrý Opice. Zahrajou tam Arch of Hell, Symfo Melodic Metal, Vermocracy, melodický death metal, Vanguard, moderní death metal a April Weeps, atmospheric metal. Metal! A komu by všichni ti punkáči, punkrokeři a metloši nestačili? Může v neděli 10. března do strahovského klubu 007 užít si koncert tří kapel. Amerických Denial of Life, britských Negative Frame a českých Boost. Pokud je pro vás obyčejný pogo moc měkký a dáváte přednost pořádnému moshingu, tak tenhle mejdan si rozhodně užijete. No, já myslím, že na jeden týden je té muziky docela dost, co říkáte. Věřím, že jsem vás nezahltil a že si dokážete vybrat. Těším se, že si nějaký ten koncert dobře užijete a případně mi pak o tom dáte i vědět. A možná, že se někde i spolu potkáme. Takže vám přeju hezký hudební týden. Pojďte s námi na muziky, užijem si každý den. Do klubu či do putiky s pankulturním přehledem. Tudidu, ps. A fakt jsem jich chtěl třeba půlku škrtnout. To nejde. To jsou skvělý věci. A v půlce těch kapel bych rád hrál třeba. Jako to je super prostě. Ble, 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 ble. translate.google.com Pdudu pš, pdudu ts, ts, ps, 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 pdudu ps. To je dobrý. Jdem.